Za podpory všech místních složek zorganizovala obec Závada své oslavy. Tak každý rok 5. července slaví obec Závada obecní slavnosti. První zmínka o obci je z roku 1349, letos je to tedy 669 let. Kromě občanů obce a návštěvníků z blízkého okolí přivítala obec také své polské sousedy. Czujemy się tutaj jak u siebie, jesteśmy zadowoleni, że nas tutaj przyjaciele z zagranicy zaprosili. Dziękujemy za zaproszenie i życzymy wszystkim miłej zabawy. Pro příchozí bylo připraveno posezení ve stínu partistanu i přímo na sluníčku. Oslavy jsou velkolepé, máme připraven bohatý program jak pro děti, tak pro dospělé, tak věříme, že si to všichni užijou. Pro děti připravili organizátoři mnoho aktivit. Jsou tady nafukovací atrakce, aquazorbing, jumping, kolotoč pro děti a další. Okolím voněly opékané dobroty a pivo teklo proudem. Bohatý kulturní program zabavil všechny až do pozdních hodin. Tak já bych chtěla strašně moc poděkovat všem, kteří nám přišli pomoct nachystat tuto akci. A jsou to hlavně místní hasiči, místní seniori, všichni obecní zaměstnanci a zastupitelé. A také bych chtěla poděkovat slečně Sáře Štefkové, která tady má taky stánek s občerstvením. Ze Závady Lenka Racko.